Уже видел танцы? Яке? Ну там танц. Мислите, с тебя бабинка ма? Не, там танц все. Jak tam říkala ta bába na tý lodi potom v letadle pak v autě a děti furt říkal ne? No. My jsme ten film viděli oba. Co to je? Teď si dáme dali. Lidia, otapej mě! Hledej ho, kde jsi jiná? Tady je. Ahoj, Frýško, otapejle. Za 7 dní. Cože, s kým to spíš? Za 7 dní. A nekecáš? Kecám, už zavři. Tak ahoj. Co se na to podívá? Thank you.